jak krásná byla, no všechny na to ulovila, avšak nechala se fotit jednou, byla však příliš neposednou. Nahá vlezla do postele, dokonce i pan fotograf úžasl celé, prostě dala se mu bez boje, ta holka nyní z Playboye. Šel jsem pařit do města, tam ve vinárně u Šmelhausu potkal jsem krásnu prý z penthousu. Byl jsem jak řetězu utržený, řekl jsem jí, že jsem ten, který fotí výhradně ženy, a ona zřejmě slavná být jí chtěla, tak dělala mi, co dělat měla. Yeah.